Fakt jako položila do freestylu za posledního 3/4 roku velmi posunulo. Až teď si užívám freestyle. Já jsem se poslední, asi už to je rok, 2, fakt jako položila do freestylu, já tomu říkám improvizace, někdo tomu říká volný styl, můžeme to nazvat třeba i experimental, protože experimentujeme. Já tomu někdy říkám svobodný tanec, říkám tomu i intuitivní tanec, i když možná slovo intuitivní pro mě znamená ještě trošku něco jiného. Každopádně je to vlastně improvizace a to buď kdy používám nějakou imaginaci, to znamená představuju si nějaký příběh, nějakou situaci, nebo používám nějakou rekvizitu, ať už imaginární nebo opravdu reálnou, a nebo používám a trénuju vlastně různé improvizační koncepty, techniky a v nich právě jakoby freestylu improvizu. Takže to mě hodně za posledního 3/4 roku velmi posunulo a já to vlastně miluju nejvíc. Myslím si, že mám jistou výhodu toho, že jsem dělala hodně stylů, nebo pochytila jsem tak nějak do těla hodně stylů. Dřív to byl dancehall, mám v sobě hodně afro house, kudura. Mám ale ráda i hip-hop, house a teď vlastně hodně trénuju i popin a wavin, nebo snažím se o to, takže vlastně to všechno mě hodně obohacuje a je pro mě snazší zatancovat na jakoukoliv hudbu, prakticky cokoliv, protože mám ve své nabídce hodně technik a stylů, který vlastně si moje tělo tak nějak intuitivně vybírá podle toho, jak se cítím, jaká to je hudba, kde tancuju, co mám na sobě, takže záleží vlastně na hodně faktorech. Každopádně musím říct, že vlastně až teď si užívám freestyle, moc mě baví to i předávat, takže doufám, že si i uvidíme na nějaké lekci, která bude právě víc freestylová, improvizační. Freestyle je nejvíc.